večer. Dobrý večer, volám sa Veronika Bauerová. Áno. Som z Handlovej, mám 17 rokov a prišla som vám zaspievať pieseň od Whitney Houston, I Will Always Love You. To je krásna písnička, to je krásna písnička. A vaše zamestnání civilní? 17 rokov. Nič zatiaľ. Ne? Studujete? Studujete? Prosím? Študujete, či študujete? Nie. Nepracujete a nestudujete, takže máte prázdniny? Áno. Môj som je byť speváčkou, chcem sa tým živiť. Skončila som základnú, 9. ročník a mal som dokončenú 10 ročku. Takže iba jeden rok som chodila na strednú. Rodičia chceli, aby som išla do školy, ale ja som nechcela ísť do školy, lebo ma to nebavilo vôbec. Ja neobsedím. Ja musím stále niečo robiť. Som moc taká hyperaktívna. Tak idem spať napríklad o takej 12. večer a stanem o 11. ráno. A kdo vás živí? Zatiaľ rodičia. Co děláte třeba přes den, když nechodíte do školy, nepracujete? Idem von, som s kamarátmi. A když se vrátíte domů, tak co děláte? Pôjdem si láhnuť, alebo čo, neviem. To máte úplne super život. A takhle to ale nejde dělat pořád, ne? To nebo myslíte, že byste takhle chtěla celý život prožít? Chcete niekedy aj niečo robiť, pracovať, alebo niečo vytvoriť? Chcem. A čo? To je jedno, čo sa nájde, to, čo ma bude baviť. No nic, tak třeba ste geniální zpěvačka a tím je to vyřešený a budete se moc živit zpěvem a nemusíte tohle to řešit. Já bych vám to přál, ale to zjistíme až za chvilku. Takže můžete zpívat. Děkuji. Můžeme. Míšo. Hej. I hope light with you come and I hope you have won you dream of. Jsou výborný, pak to nějak chvilku neladilo, pak to bylo nějaký, ale je to takový, já to jako Whitney Houston z ulice, jo. Nevím, chodila jsi někdy na zpěv někam? Nikdy. Nikdy. Tak to, povím ti něco. Máš náku, čo ti poviem, samozrejme, ale keby si to chcela vypočuť, zajtra začína prvý deň zvyšku tvojho života. Zajtra máš možnosť začať s ním niečo robiť. Máš od Boha talent a videl som stovky
talentov, ktorí si ho prepili, prechlastali, prefetovali, skončili, zomreli. Máš 90% pravdepodobnosť, že pôjdeš v ich stupajach. Si na tom zle horšie, ako si myslíš. Si z malého mesta, kde sa bude zatvárať baňa, kde nebude robota, nájdeš si chlapca, urobí ti deti, skončíš v depresiách bez zubov. To je Slovensko, to je biela chudoba. Tomuto sa môžeš vyhnúť, lebo máš dar od Boha. Vieš spievať, ale musíš začať na sebe pracovať. A nikto ti to nepripomenie, nikto ti to nezopakuje, nikto ťa nezobudí, povie, poď pracovať. Poviem ti to ja jediný krát teraz a už ti to nikto nezopakuje. Ty jsi pro mě snad největší představení dnešního večera. Ty máš ten talent, tak to vem tak, že ten talent ti byl darovaný úplně zadarmo. Stoupni si ze židličky, pořádně si nařezej, zvedni tvojí prdel s prominutím a začni na sobě makat. Máš dvě zdravé nohy, dvě zdravé ruce, nádherný hlas. Amen. Děkuji. Tak už jen hlasování, čím? Či ještě ho hodil chceš? Ne, já jenom řeknu, že vzdělání je to nejdůležitější na světě, protože to odděluje od sebe lidi a lidi. Bez vzdělání bych tady dneska neseděl. Vzdělání tě nikdo nezobere. Já říkám ano. Ano, ano. Čtyřikrát ano. Postupuješ. Pěkně zpívalo, nádherný, jsem hrdá na těba.